Pevne, gentlemen, sme tu s ďalším rozhovorom Max MMA. No a takto na diaľku prijal moje pozvanie do debaty Jaroslav Čubok z Pokorný. Ahoj, čauko. Ahoj, čau, čau. Mohol som teda aj tak na Ondra dať, že... Čakaj. Jaroslav! A tak, vieš, ale ukludnil som tempo, lebo predsa len pokročila hodina už dnešného dňa. Ako a však je pondeli. Je pondeli. A to je ďalšia vec, že to sa oplatí iba v sobotu robiť. Ako sa ti darí, ako sa máš, kedy ťa uvidíme v ďalšom zápase? Hneď prvá otázka. Ale mám se snad dobře, akorát jsem si natrhl s Honzou Širokým, při posledním zápase jsem si natrhl vás v ruce, takže jsem nemohl jakože zápasit úplně, takže jsem byl tak na půl plynu. Ale teď jsem to už dal všechno dohromady, takže jsem v plném tréninkovém procesu a myslím si, že bych třeba září, říjen, 9. 10. měsíc, že bych chtěl naskočit do zápasu. No. Veľmi dobre, že si povedal to 9. 10. mesiac, pretože my Slováci sme mali hneď v tom trouble. Jen kvôli vám. 9. 10. mesiac, čiže tam sa bavíme o teoretickej možnosti, že by sme ťa videli v Bratislave napríklad? Taká otázka. Ty jo, proč ne? Byl bych rád. A my by sme sa určite potešili tomu, keby si sa u nás ukázal. Posledný zápas teda s Janom Širokým, ja len teda dodám, že si zvíťazil v druhom kole na TKO po veľmi dobrom výkone. Asi si sa aj naladil, môžem povedať, že ty si sa vrátil po dlhšej prestávke, to bolo na Octagon Prime, tam boli 3 roky prestávka, ktoré si mal ešte dávno, Staphylococcus tam bola, tieto veci okolo. To už je úplne že zažehnané, hej, to už je OK. Je to OK snad, ale tak stárneme všichni a tělo bolí víc a víc, ale teď se cítím dobře, takže bych byl rád za Bratislavu určitě. Dobre, lebo ten zlatý Staphylococcus je preto zlatý, lebo on je proste tam nejako stále potvorak jeden. Aj Carlito mal veľké problémy v rámci v podstate svojho lakťa, ktorý musel byť aj operovaný jedno s druhým. Ktorý super by bol teoreticky možný pre teba? To je taká otázočka, ktorú asi ja by som mal dávať tebe, pretože sa to ešte asi ani nejak nerieši, že je to ďaleko. Ale ty si pýtal Romana Paulusa, takéto niečo sa tam môže podľa teba udiať? Tak proč ne? Proč ne? Nevidím v tom jakože problém. Třeba Roman, nebo jestli teďka vyhraje na štvanici ten Shamrock, tak proč si to nedat třeba s ním. Ale jakože vyloženýho soupeře, jakože teďka jako nemám na to, abych vermomocí někoho chtěl jako porazit a nějak stoupat, ale ten Shamrock mi celkem hnul jako žaludkem, prostě ho nemám rád teď a pojďme ten zápas udělat. A Shamrock v podstate sa vyjadril na tvoju adresu tým štýlom, že chce proste zbiť policajta a niečo v tomto zmysle. A ty si na to hneď zakontroloval, zareagoval si spätným chodom, že máš 27 rokov, žiješ s mamou a tak ďalej a tak ďalej. A najviac, čo ma na tom zabilo, je to, že si tam povedal, že jediné, čo by som týmto zápasom získal, je žltačka, ale už tej sa už asi nebojíš potom do toho ďalšieho zápasu. Tak vykázal som, že máme rukavice a že se testujeme, tak snad by tu žloutenku, je veľká pravdepodobnosť, že by tu žloutenku měl, protože podle mě to je absolutní idiot a špinavec. Ten jako se sportem nemá nic společného, prostě to, takový lidi na tomhle světě je prostě škoda, že jsou vůbec tady, takže... A podľa čoho tak rozčuluje? Podľa toho, že bol trestaný a že proste má nejakú takúto minulosť, alebo... Ale však nemám a každý môže udělat v živote chyby, víš, a každý môže udělat v živote šlápnout vedle, ale človek by se měl nejak poučiť, ale ja som se do nej vôbec neopíral nebo něco a jen co jsem řekl Ondrovi, že jsem zraněný a nemůžu zápasit v červenci. Takže pak si začne otvírat hubu a nadávat do policajtu, přitom by měl být poučený a myslím si, že ten život mu taky něco ukázal, že drogama a nějakým pouličním nějakým životem to taky není jako úplně svatý a podle mě to je idiot a je to hloupý člověk, takže tenhle člověk se nezmění a kdo říká, že to je normální sportovec, tak neví, o čem podle mě mluví.
Ten idiot mi píše ve 3 ráno, že to nepřevloží ani Google překladač, protože je nalitej nebo svetovaný, že jo, takže a plus mi tam... Že súkromné správy, že na telefón, aby ťa... Áno, tak mi pak ešte píše 20 jeho kamarádu z Anglie, úplne stejne vylitej, že jo, takže no, nemám rád, ale tak třeba se zlepší, no. Tak to je celkom akože hardcore, keď ti bojovník nejaký začne písať veci, ktoré sa mu zídu akurát v nejakej situácii. A tak to sú veci, ktoré sa dajú asi riešiť aj s organizáciou, ne? A potom aj a tak ďalej s políciou. Keď ti niekto narušuje pravidelne nejaký tvoj kľud a... Ne, takže mě nic nenarušil, já jsem jako s tím úplně v pohodě, já jsem jako si to přečetl a to je tak celý, jako mě nic nenarušil ani mě nějak jako, že by mě nějak hnul žaludkem, to úplně ne, ale prostě ho nemám rád, no, to je celý teďka. Okay. Dobre, takže Shamrock je určite teda jedna z tých osobností, ktoré by si rád teda videl oproti sebe v klietke tým pádom, ako tvrdil, tak uvidíme, čo sa všetko udeje. Na druhú stranu, ako hodnotíš jeho posledný zápas, pretože Octagon robil aj dokument o Shamrockovi a Shamrock napokon v tom zápase nedokázal zvíťaziť, bola to remíza. Tak jako zápasník to určitě jakože není špatný, to určitě ne. Určitě víc mluví, než má ty kvality úplně. Jakože kdyby méně mluvil a šel s pokorou trošku jako vpřed nebo postupnýma krůčkama, ale vyzval všechny zápasníky z divize a ten výkon na to prostě není. Zatím ten výkon nepředvedl takovej, aby mohl si říkat OK tu nebo takovýhle jména z předních příček. Takže jako zápasník to není špatný, ale zatím nepředvedl určitě jako top výkon. Potom, keď sa dostaneme k tomu druhému superovi, ktorý bol, že Roman Paulus, tak prečo Romana Paulusa? Tak ono tam ani moc moc akože na výběr není, jako v té mý váze, v té 66. Takže když nebudu brát první 3-4 místa, první, tak tam je hned pod něma, je tam Roman Paulus, takže nemůžu si pýtat rovnou, jako říkat si o titulový zápas, to má Keita, pak je tam ten Sanikidze, to si říkat já teraz, jako, že nemůžu. Pod ním je nějak tichota a pak je Roman Paulus, takže proč si neříct tak o Romana a povyskočit v tom žebříčku úplně nahoru. Určitě to není nic osobního, že bych jako proti němu něco měl, takže to určitě ne, je to šikovný mladý kluk, mě pokorný. Takže proti němu rozhodně nic nemám a už několikrát ten zápas byl na stole mezi náma. Vždycky to z jedné strany nebo z druhé strany nevyšlo, takže není problém ten zápas taky udělat určitě. Dobré, Roman Paulus, samozřejmě teraz, jako si, tuším, že si ho vzpomenul, že už má zápas na Štvanici s Kelomom Malinom. Ten súboj, ty jako vidíš právě těchto dvou borců? Já věřím Romanovi, že Roman si to pohlídá, protože ten Milen je zápasník, který se mu musí rozhodně dařit v tom zápase, aby měl tu jistotu, ale jakmile se mu to začne trošičku kouskovat nebo změní se trošičku styl boje, který mu jako není úplně vyhovující, je podle mě ho dokáže Roman hezky hodit a dokáže si to podle mě i v tom postoji pohlídat, takže v tomhle zápase já věřím teda Romanovi. Keď se bavíme o súboji, ktoré sme už tak jemne načrtli, Keita versus Sanikidze, tak tam čo očakávaš? Jako určite favorizujú Keitu, ale určite to bude mít hodne těžký a trošku mě mrzí, že nemám, jako, protože poslední zápas, když šel Keita, tak šel s tichotou a on si zlomil si klíční kost. Takže určitě tichota nebyl 100%, takže jsem ho chtěl vidět trošičku toho Keitu pod tlakem, jak pracuje, protože ještě ho nikdo pod tlak nedostal. Rony troška, takže... troška ho dostal, Rony. Hej, tam, Rony, tam. Pravda. No, takže to je pravda. Takže tam jsem ho chtěl vidět trošičku víc pracovat, ale
ale proto ho favorizuju, ale určitě ten Sanikidze má kvality na to, aby ho porazil a má ty kvality veliký, takže ale favorizuju Kejtu, určitě. Viacerí ľudia si myslím, že práve Kejtu favorizujú na víťazstvo v tomto zápase a Sanikidze môže v úvodzovkách prekvapiť. Zas je to jeho váhová divízia, to znamená, že tam môže byť o niečo väčšia výhoda toho pri tom chudnutí a tak, ale nie je to až taký extrém z tej 70 kg, tej 60. Ja si osobne nemyslím, že on môže prekvapiť. Ja si myslím jenom to, že ho akože môže v pohode i poraziť ako toho Kejtu. Takže ho fakt dokáže akože poraziť. Až tak to vidíš, že až s prehľadom by Sanikidze teoreticky to mohol. Môže, akože na každého chlapa je chlap a ten Sanikidze je takový akože zápasník, ktorý nemusí sednúť každému, takže ale favorizujú Kejtu, myslím si, že Kejta silově bude asi trošičku někde jinde, ale ten Sanikidze mu určitě nemusí sednout. No. OK. Ja som zvedavý, za mňa osobne tiež Kejta je ten muž, ktorý tam proste príde a bude určite dominantný v tom zápase, aspoň to očakávam. Videl som Kejtu pred zápasom veľakrát a treba povedať, že je v absolútnom kľude, to je ten zápasník, ktorý sa teší do zápasov. Ja som bol prvýkrát v Čechách, tuším s Oktagonom, ak sa nemýlim, v Pardubiciach. Tam si mal zápas, kedy si sa v podstate nejak vracal. Bol to nejaký taký short notice, ak dobre hovorím. A predvedol si veľmi slušný výkon, aj keď si nevyhral, ale ten výkon bol už extrémne dobrý. Ako si ty spomínaš na tento duel a čo pre teba znamená ten zápas v Pardubiciach? Tak Pardubice, no tak Pardubice mám rád, tak výjdu v uvozovkách v pantoflích a jsem v hale, takže to nemusím nikam jezdit, tak a hlavně se jdou na mě podívat jako vesměs mý kamarádi a ti nejbližší. Takže Pardubice mám rád, na ten zápas trošku už jakože vzpomínám, protože byla fakt jako malá příprava, protože jsem se připravoval asi po 3 letech, asi 7 týdnů. Potřeboval jsem trošičku delší čas, ale už jsem chtěl být v oktagonu, už jsem se chtěl prát, takže jsem do toho naskočil poměrně rychle i ve větší váhové kategorii, takže určitě to nebylo rozumný, ale jsem za to rád, že jsem se vrátil a tenhle zápas mě tak nějak nakopnul a je to zase všechno v pořádku. No. Ja si pamätám aj na to, že som písal v podstate správy o tom, ako si končil kariéru. Vyjadroval si sa pre I'm Fighter, tuším k tomu, že teda už to nebude ďalej asi pokračovať aj kvôli zdravotným problémom. Potom si sa vrátil späť. Ten návrat nebol úplne jednoduchý, pretože s Janičičom si prehral, ako sme spomínali. Potom prišla ďalšia prehra s Ahmedom Vilom a tam nejak ti prebiehalo v hlave, že či pokračovať, nepokračovať, alebo ti vyslovene išlo o tú chuť bojovať. Tak určitě jsem neměl, jestli pokračovat nebo nepokračovat. Já jsem věděl, že se zlepšuju každým dnem jako tréninku i s tím Vilou, když tak jsem prohrál de facto, já nevím, o 2, o 3 údery, že ten duel byl jako taktický a byl vyrovnaný. Sice nebyl jakože moc pohledný, ale prohrál jsem o 2, o 3 údery, takže jsem věděl, že na tu špičku, nebo jakože na tady takovýhle soupeře mám, ale ta pauza, ty 3 roky byla fakt hrozně dlouhá a potřebovalo si to všechno tak nějak jako sednout. Potřeboval jsem si to daleko víc ošahat po 3 letech, než jako půlročním tréninkem, takže určitě to díl trvá, ale myslím si, že už jsem zpět a že už je to poměrně jakože na dobrý úrovni. No, ty si prišiel vtedy do oktagonu vlastne Hizefenka, ktoré predtým skončilo svoju činnosť. Čiže to bol zároveň aj taký prvý zápas v oktagone. Aktuálne máš na konte 2 víťazstva s Aslanerom a s Janom Širokým, ktoré sme už teda konštatovali. Ale tá nálada je asi príjemnejšia po tých víťazstvách ako po tých prehrách. To si myslím, že vy potvrdíš. Tá prezivka Jubox, všetci vedia, že si najprv prišiel z Juda, bol si jeden z prvých ľudí, ktorí tu robili MMA, dá sa povedať, na tej vrcholovej úrovni. A tá otázka, že si teda policajt, asi ti to dávali vždycky kolegovia vyžrať, že aj súperi pred zápasom, alebo to bolo úplne v pohode, že pracuješ ako policajt a pri tom robíš MMA? To ja asi neměl som s tým nikdy ako problém. Hej? Jako, že
Tak jasně, že si někdy udělali srandu v šatně, že jo, že neumíme, že jsme úplně hloupí, nebo jakože žárovky namontovat neumíme a takový. Tak vždycky tam je nějaká takový, nějaký vtípek tam někdy je, ale není to nic velkýho, ale nikdy jsem se nesetkal s nějakou nevraživostí nebo s nějakýma většíma srandičkama. Takže já už jakože u policie pracuju 15 let, takže myslím si, že si všichni už zvykli a berou to tak, jak je. Niekedy si nastupoval proti niekomu, kto mal vytetované ECAB alebo niečo podobné na sebe? To asi som zápasy, ale... A nezvyšilo to motiváciu, že dobre, Bráško, tak ty pôjdeš? Ne, vôbec, akože... Tak chápu, akože každý má svůj život a někdo má takový názor, někdo makovej, někdo je fotbalový chuligán. Asi prostě já jdu do práce, dělám tam to svoje a v šatně nebo na tréninku jsme kamarádi, takže si nemyslím, že by tam bylo něco záludného. Ale takový ty písmenka ICAB a tak to, tak já to poslouchám každý den na ulici, takže já jsem z toho asi jako vyrostl. To už mě asi neuráží tohle. A tak asi si sa obrnil a asi si s tým aj rátal nejakým spôsobom, že sa to asi bude diať, takže nič neočakávané to teda znie. Na druhú stranu, pri tomto športe musíš mať psychiku veľmi odolnú a musíš vedieť teda reagovať aj na takéto veci. Ak sa bavíme o tej polícii a o tvojej práci, tak som sa teda dočítal, alebo som si študoval tie materiály, že si takmer prišiel o prácu. To súviselo s čím? S tým zranením, že si vlastne nemohol vykonávať svoju robotu, alebo v čom to súviselo? Jo, tak my jsme zařazeni do nějaké zdravotní skupiny, kterou musíme jakože na té mý pozici musím splňovat, tu zdravotní skupinu, a jelikož já jsem vlastně šel na 4 operace během jako 2 let s tím kolenem, tak už jsem to tam měl velmi nahnutý s tím, že abych jako spadnul do ty nejvyšší zdravotní skupiny A, abych to mohl jako vykonávat a abych nepřišel vlastně o práci, no. Takže asi jako, že o práci jako přímo u policie bych jako nepřišel, ale tam v té jednotce, ve které sloužím, tak bych asi nesplňoval zdravotní nějaký ty zdravotní klasifikaci, takže to tam hrozilo, ale naštěstí jsem udělal dřep a udělal jsem všechny ty testy, které po mně chtěli, a tak mi to ještě jako napsali. Ale asi to byla velmi také, že nepříjemná situace, aj doma nebylo ti vyčítané, že bylo ti třeba to MMA, podri sa, máš problémy s prácou a tak dále, alebo naopak z doma. To jsem si říkal i já, že to asi nebylo úplně super a tak. Tak život přinese rozdá různé karty a záleží, jak s nima začneme hrát, ale jako příjemný to určitě nebylo. Jakože že ta nejistota, jestli tam budu sloužit nebo budu si hledat jinde práci. No, určitě to bylo nepříjemné, no, ale naštěstí to všechno dobře dopadlo. To jsme radi, že se to nějakým způsobem ustalilo. A zároveň ma zaujíma ešte jedna vec, že čo je teraz takým tvojim cieľom v MMA, či je to naozaj len tá potreba zápasiť, lebo naozaj sa bavíme o nejakej potrebe, o nejakému pocitu adrenalinu, ktorý proste tam musí byť na nejakej úrovni, aby to bolo OK, alebo máš ešte ciele sa dostať možno neskôr do titulového súboja? Tak asi nebudu lhát, že to, co přijde, tak přijde. Jakože vyloženě jakože cíl jako stát se oktagon jako šampion nemám. A chci prostě zápasit, chci vyhrávat. A jestli se k tomu probojuju někdy, tak to určitě chopím za svý a určitě chci zápasit a chci zápasit na dobrý úrovni, tak abych se za sebe nemusel stydět. Takže není to jenom o tom, že chci zápasit, abych zápasil, ale chci zápasit, abych vyhrával. A podle toho se učí cíle, které já nemám, ale podle těch zápasů. Prostě chci zápasit a vyhrávat a to jsou mý cíle. No. Dobre, takže je to ta cesta, chceš si užívat stále tu cestu, možno jinak povedané, jak to hovorím správně, jak ti to nevkladám do úst.
a tešíš sa na to, čo príde ďalší zápas a potom znova bude sledovať to, čo príde ďalej. Hej. Přesně tak, jakože je určitě těžký to MMA nahradit jiným sportem, jakože zahrát si fotbal nebo beach volejbal je prostě něco jiného, než si zmárovat v oktagonu s druhým soupeřem, že ten adrenalin a ta výkonnost a všechno kolem toho je fakt, je to jiný zážitek pro mě a určitě je to pro mě přirozenější cesta, než si hrát s balónem. A mám z toho určitě větší radost a to mě naplňuje. Takže chci vyhrávat, takže o to tady jde. Ale jakože že bych měl přímo jako metu, kterou chci dosáhnout, to ne. Jen si prostě užívat ten moment toho boje a pocit toho, že můžu ještě pořád vyhrávat. Jakmile zistím, že už nemám chuť vyhrávať, tak určite skončím. Mm-hmm. Čiže najpodstatnejšie je to, aby si mal ten chtíč mať ruku hore na konci zápasu. A čo asi pochopiteľné na druhú stranu. Ja som videl u teba na Instagrame taký dlhý príspevok o Kinclovi s Vemolom o tom zápase. Že tam bola aj dráma, aj romantika, aj všetko okolo. Určite odporúčam, prečítajte si to, lebo je to napísané slušnou rečou. Je jasné, že si bol fanúšikom Patrika Kincla v úvodzovkách, ale ako si vnímal ty, keď si počúval aj to komentovanie, možno celý ten zápas, ako si ty vnímal celý ten súboj vlastne o titul, ktorý bol dlho očakávaný? Ty, kde začít, protože vlastně to je tak, jakože tak děsně dlouhý jako příběh, že je to těžký. Jakože určitě v první věci bych chtěl říct, jakože jsem určitě fandil víc Patrikovi, to je jako protože jsme spolu zažili určitě daleko víc věcí než s Carlosem, ale zároveň, když jsem vlastně Kinsel Army, tak Carlose mám rád. Vždycky, když jsem něco potřeboval, tak mi jakože pomohl. Takže ten beef, který oni měli mezi sebou, tak byl čistě jakože jejich. Mám to tak, že vyhrál prostě momentálně ten lepší zápasník a vyhrál jakože Patrik zaslouženě, no. Ale rozhodně bych já nechtěl žít život těch dvou, jako jak Patrika nebo Carlose, protože už to bylo tak dlouhý a podle mě tak vyčerpávající, že neměli ani jeden den volno, kdyby se Patrika nikdo nezeptal na Carlose a Carlose, kdyby se nikdo nezeptal na Patrika a museli odpovídat furt na ty stejné otázky, že to bylo podle mě po psychické stránce tak náročný souboj, že si myslím, že jsou oba dva rádi, že už to mají dávno za sebou a můžou jít zase svojí jinou cestou. No. Dobre, ale neprekvapilo ťa, ja som sa to pýtal aj Patrika, že troška Carlos nemenil tú taktiku, keď po tých troch kolách to bolo v podstate to isté a už v tom štvrtom už asi to aj hrozilo, že OK, tak jedna vec je, že roh, že vraj Carlosovi hovoril, že je na tom bodovo lepšie, čo bolo troška prekvapujúce pre mňa, keď som sa to teda dozvedel. Ty si to akumulal. Hele, ja som si na to koukal, akože po prvním kole som říkal, sakra, tohle je zvláštny souboj. Jakože nečekal jsem, že přijde taková taktika od Patrika. Takže říkám, a po prvním kole jsem si říkal, kdo to kolo dostane. Jakože, protože jsem se na to nekoukal jako bodovej vůbec, ale říkám, mělo by to jít asi jakože za Patrikem, ale a ještě jsem na to nekoukal, protože jsem si říkal, že jako bodovej, protože 4 kola před náma, takže se mě to nechávalo chladným, ale od toho druhého kola jsem vlastně už na to koukal i jako z pozice toho jako bodového. A za mě tam jako jednoznačně jako Patrik jako bodoval. Takže ten zápas, kdyby byl dalších 10 kol, tak by byl úplně podle mě stejný, no. Akorát by byl Carlos víc oteklej a to je celý, no. Pro mě jako že bývalýho judistu a spíš toho wrestlera, tak jsem tam žasnul, že jak Carlos dokáže tlačit 25 minut a Patrik byl bránit 25 minut, protože po fyzické stránce to bylo jako něco šíleného. Klobuk dole, aj Patrik to v podstatě konštatoval, že Carlosovi za to zdává hold a rešpekt, že vydržal i stále plné bomby a preto aj povedal, že keď pôjde do zápasu s Langerom, tak práve Langer môže mať problém s tým kardiom a s tou silou.
a s tým, ako Carlos dokáže pracovať vlastne počas toho celého súboja. A hlavne to už bude 9-3, že to už znova bude váha, do ktorej Carlos až tak nemusí prichádzať o energiu, nemusí toľko chudnúť. Ty ako vnímaš chudnutie v zápasoch? Že ako hubnú hodne a tak k tomu to patrí. Nikdy to není príjemný, ale když se do toho zapojí člověk, který k tomu třeba rozumí, nebo někdo, kdo tomu rozumí a má to hlavu a patu, tak a je dostatek času na to, tak to není zas tak hrozný. Takže dá se. Ten závěrečný kat bolí vždycky stejně, to je vždycky nepříjemný. Ale je pravda, že Carlos asi ten závěrečný kat má trošičku větší než ostatní, takže se tam asi vytrápí, jde určitě za větší hranu než někteří, takže se nedivím, že už asi nechce do té 8-4, takže už se mi taky, mě jako osobně se taky hubne jinak než ve 20, ale zase musím říct, že jsem, já jsem třeba, mě pomáhá Vojta Korytenský jako kulturista, který tu stravu má fakt jakože najetou, takže ten mi řekne, kolik mám sníst rejže, já to tupě s ním tu rejži a vím, že tu váhu budu mít takhle jako hotovou, protože to, že on to takhle řekne. No. A vždycky to tak bylo takže naštěstí já se nemusím starat jako o to, jestli to dám nebo nedám, prostě někdo řekne, že já to dám a já tomu věřím a vždycky jsem to dal. No. Myslím, že tá váha je veľmi náročná záležitosť a vždy to za mňa je také, že jedno veľké víťazstvo pred samotným zápasom, že to je taká odmena. Ten zápas už za to, že si to zvládol a že si sa nejak prevážil. Myslíš, že príde niekedy doba, že si fajteri budú možno strážiť viac to, aby toľko nechudli, že prirodzená váha bude, dajme tomu, pre nich 80 a nebudú chudnúť do 70-ky, príklad poviem? Alebo si myslíš, že taká doba nenastane, ani že organizácie neurobia tú zmenu, že vydali váhu ráno v rámci toho v podstate eventu, kedy sa koná zápas? Tak já si myslím, že ta doba nastane, jako kdy se nebude tolik hubnout, ať už to bude s nějakýma změnama pravidel ohledně té váhy, nebo přijde trošičku jiný trend, že ty zápasníci dřív byl víc ten wrestling, teď je to víc o postoji zase, takže určitě může se změnit i strategie toho boje, že tam váha nebude tolik důležitá. A podle mě taky záleží na tom, kolik těch zápasů chce ten člověk jakože za ten rok stihnout. Tak jestli to je o 3 zápasech, jako tak může hubnout 20 kilo, ale víc jak 3 zápasy nedá, takže je to určitě taky o tom, že zápasníci hubnou, což je asi pro ně dobrý, ale určitě ztrácí tím zápasy, protože nemůžou zápasit každý jakože jednou za 2 měsíce, protože to tělo by to nedalo. Takže určitě asi se to možná časem posune, nebo se rozšíří váhové kategorie a nebo se začne vážit ten den zápasu, těžko říct, no. Já už se toho asi nedožiju, takže já už to jenom dohubnu. Je to otázka, ktorá myslím si, že sa rieši aj medzi fanúšikmi už dlhšie, že prečo sa, alebo respektíve medzi fanúšikmi, ktorí prídu, hlbšie sa začnú venovať tomu MMA, začnú viac sledovať a pýtajú sa, prečo to je takto urobené, prečo chalani nevážia ráno pred zápasom, aby to bolo viac fair, však predsa len jeme potom doplnia, ale tá doba regenerácie a doplňovania by to asi ani moc neumožňovala, aby si sa vážil ešte ráno pred zápasom. Ja viem, že One FC, prípadne aj túto PML, Československá, ale stand-uperská organizácia, to má tak robené, že naozaj sa vážiš deň pred zápasom a potom ešte v deň zápasu. Máš povolený nejaký limit, 7%, tuším. Akože je to model, ktorý je, že zdravý, hej, ktorý nám umožňuje sa viac venovať tomu zdraviu. Zdravie je asi teraz možno jemne potlačené na úkor toho taktizovania a dodržania akejsi tradície, možno miestami aj zbytočnej. Tak troška som filozofoval, troška som si dovolil pustiť aj s tebou takto špacír. Jarda, bude nejaká dovolenočka? Ešte to nám prezrať. Chystáte sa niekam, alebo čo ťa teraz čaká? Tyjo. Možná dám Chorvatsko a možná
Albánii jsem říkal, ale že by měl konkrétně něco naplánovaného, to nemám, takže uvidíme, co, jak to časově všechno vymyslím, ale určitě nemám, určitě ta dovolená bude taková, že sednu do auta a někam pojedu, takže bych měl něco jakože zaplaceného a přímo jako vysněného, takže zítra se můžu probudit a někam vyrazit, ale uvidíme, no, jakože... Necháváš to na osud, že kam ťa kola zavedou, hej? Tak nějak, no, nebo kam, spíš kolik peněz budu mít na ten benzín ještě, ale asi to Chorvatsko nebo ta Albánie mě láká letos. Uvidíme. Ja dúfam, že si užiješ nejakú dovolenku, pretože leto je fajn, treba si užiť, pokiaľ to ide, predsa len ten kemp asi začneš, keď sa bavíme o tom. Ja som sa nejak chytil toho októbra, lebo nejak te tlačím do tej Bratislavy, by som ťa rád videl teda v Bratislave, ale možno to bude aj september, tým pádom ten kemp asi začne skôr, tak ešte pred tým kempom si uži voľno, ďakujem ti za tvoj čas. A Já taky děkuji za pozvání a doufám, že ty jedeš na nějakou dovolenou. Ja? No, akože my sme mali naplánovanú dovolenku, to ti poviem úprimne, ale rozhodli sme sa pre záblahu na dome. A tí, čo majú záblahu na dome, vedia, že to asi stojí tak jednu a pol dovolenky miestami. Takže aktuálne sme sa rozhodli pre záblahu, ale pôjdeme asi do Chorvátska tiež. Takže možno sa stretneme niekde na pláži. A pak na tom zeleném trávniku. Takže tam už pozývam potom na grilovačku. Keď dobre, budeš pravi, tak už sa zastavíš potom rovno. Jarda, díky moc a ja taky děkuju. poslucha. Drž sa. Ahoj, ahoj.